Zatěli jsme slibně rozjeté utkání, uškodil nám paradoxně ten brzký gól, co jsme vstřelili. Já bohužel nevím, čím to je, že vždycky, když dáme takhle brzký gól, jak říkáte, během těch prvních, já nevím, 20 vteřin, jak to bylo v minulém zápase, tak najednou úplně dá se říct, že vypneme, soupeř nás začne tlačit a hned jako inkasujeme, no, takže Bůh ví, jestli kde je chyba. Vedli jsme opět o dvě branky, ale neudrželi jsme to. Nevytvořili jsme si tady trošku takový malý psychický blok? To nevím, no. My jsme si s klukama řekli v kabině, že, nebo my si to říkáme vlastně každou hru, že ať to bude jakýkoliv skóre, tak prostě furt musíme jet na 100%, makat dál, jestli prohráme o 3 góly nebo vedeme o 5, tak prostě ta mentalita toho vítězství si prostě jít zatím, nevím, bohužel jde je chyba. Ve třetí třetině jsme inkasovali 4 branky. Rozhodla ztráta koncentrace podle tebe? No, tak popravdě já jsem viděl jenom snad 1 nebo 2 góly a těžko říct, jako hrozně těžko se hodnotí takovýhle zápas, když jsme to měli jako rozjetý. A určitě no, to byla chvíle, kdy jsme inkasovali ty 3 nebo 4 góly během těch 5 minut, tak jako to určitě tomu sebevědomí moc nepomůže a potom se nějak pozbudit na té střídačce a začít zase jako makat těžký. No. Ty jsi zaznamenal dneska první bod v extralize, nahrál si Kubovi Strnadovi na jeho první gol v sezóně. Je škoda, že to k tým bodům nakonec nepomohlo? No, já myslím, že už jsem měl předtím bod, ale teda nejsem si jistý, ale určitě je to škoda, že ten, jestli je to můj první bod, tak že nepomohl vítězství. Jako popravdě moc jako na ty body nekoukám, hlavně na to vítězství a na ty body, které musíme jako začít sbírat, jinak to budeme mít hodně těžký. My jsme celkem 3x dostali trest za vyhození kotouče mimo led. Zažil jsi v kariéře něco podobného? No, jako dá se říct, že asi ano, 2x třeba, že se to stalo za zápas a nevím bohužel, čím to bylo, to je prostě smůla nebo nekoncentrovanost, takže těžko říct. Teď nás čeká reprezentační přestávka. Na co je podle tebe potřeba se zaměřit během ní? No, tak já si myslím, že určitě hrát, jak jsme doposud hráli, protože já si myslím, že většinu času jsme byli lepší, přehrávali jsme a zlepšit bychom mohli tak maximálně přesilovky a určitě se z toho jako nesypat, no, že jsme prohráli, jako stane se, ale prostě pokračovat v tom výkonu, který předvádíme a začít sbírat ty body.